Výkop budou mít hosté, kteří hrají v bílých dresech. Český národní tým dneska celý v červeném a všechno už je připraveno na úvodní výkop. Rozhodčí vnuk ještě kontroluje Tomáše Vaclíka, který ještě pečlivě osahává všechny tyče i břevno, aby zaklel svoji branku. Teď dlouhý nákop na Škodu, dobře sklepnul do druhé vlny. Václav Kadlec se probíjí do pokutového území. Nebyl to vůbec marný pokus Václava Kadlece. To je jedna z možností rychlého přechodu do útoku. Pokorný skvěle našel hlavu Milana Škody. A takhle má vypadat ta spolupráce těch útočníků. A je tady další a je tu gól, který střílí Ladislav Krejčí ve čtvrté minutě. Češi rychle získali balón. Václav Kadlec viděl rozběhnutého Krejčího a ex-spartianská spolupráce končí hned ve čtvrté minutě prvním gólem utkání. Pudil využívá toho, že tam zaváhal Ambar Cumjan. A ještě Krejčího další pokusy, jak stéct si obranu Arménie. Takže Ladislav Krejčí, hezká střela, ale golman Eglarian vyráží. A už se dostali do pozic, odkud se dá nacentrovat. Ale to nechce dopustit samozřejmě Gazarian. Ale přece jen Darida našel Škodu, to je přesně ta pozice, kterou slavistický kanonýr má rád. No, Arméni teď prováhali tu správnou chvíli na přihrávku vpřed. Škoda, jenže rána levačkou se vykroutila ven. Arméni teď na malou chvilku hráli o deseti, protože tam byl ošetřováním Chytarian. Kadlec vypálil a míč zapadl do sítě. Český tým vede nad Arménií 2-0. Václav Kadlec jenom potrhuje svůj velmi dobrý výkon. Na první gól přihrál, teď dokázal skórovat, i když to byla tedy dost neortodoxní střela. Ale byla to výborná kombinace středem hřiště. Nakonec se ten balon dostal k Vaškovi Kadlecovi. Ten si ho dobře zpracoval prvním dotekem a okamžitě z druhého vystřelil. Nesedlo mu to, trefil to Šajtlí. On to musel střílet hodně rychle. Jasně, musel to udělat co nejrychleji, že mi tam došlo ještě k teči, ale vidíte, že brankář se prakticky ani nepohnul a Václav Kadlec zvyšuje na 2-0. Kadlec znovu si ten míč zpracoval a je velmi rychlý. Už to vždycky vypadá, že obránci dokáží zastavit postup Václava Kadlece, ale ten si mezi nimi výrady a i teď, kdy tam ještě hlídkoval po ráně Jiřího Skaláka. A teď další rychlá akce našeho týmu. Je to Darida, který těží z práce Pavelky. Darida vystřelil jen tak, že brankář Beglarian zasáhnul a ještě na zadní tyči dobíjal Kadeřábek. Teď právě Vidra a Necit v nátlaku, Kopic zkoušel střílet z úhlu. Je to tak 30 metrů od Koupkovy branky, i proto si lékař Sparty postavil pouze tříčlenou zeď. Esbilis, to už je lepší rána a Koubek musel vyrážet. Myslím, že ten míč trošku zaplaval a Esbilis se určitě ukázal jako daleko lepší exekutor než Picelej první kůli. Vidra. No a Matěj Vidra vypálil z hranice 16, zůstal úplně volný. Kvůli červené kartě v tom posledním přípravném zápase před Euro ve Francii proti Koreji. Sikora, rána pořádně zaměstnala rukavice golmana Beglariana. Tomáš Necit po tomto faulu se ujal sám rozehrávky a je to Kopic, který střílí a dává krásný gól. Jan Kopic vypálil spoza šestnáctky. Chvilku se možná rozmýšlel, jestli nacentruje, nebyl tam nikdo z jeho spoluhráčů a navazuje na tu svoji střeleckou formu ze začátku sezóny.
Ale skvěle to udělal Tomáš Necit, který opravdu rychle rozehrál po tom faulu. Kopic tady dostal spoustu prostoru, nic nevymýšlel, přímým nártem se opřel do balónu a pro arménského brankaře Veglariana to byla neřešitelná situace. Ten balón se stočil přes šajtli a od tyče zapadl za jeho záda. A ještě, že zasáhnul vlastně už poslední a jediný hráč vzadu Kalása, dopředu utíká Necit. Ještě zasekávačka, Tomáš Necit chtěl předloubnout brankáře Veglariana. V závěru se častěji a častěji ozývá potlesk z mladoboleslavských tribun. Fanoušci oceňují dnešní výkon české reprezentace, protože musím říci, že náš výběr hrál s velkou chutí, většina fotbalistů byla hodně aktivní. Chce se ukázat, je to logické, Karel Jarolím zase nastavil novou startovní čáru a myslím, že hodně fotbalistů se mu ukázalo v dobrém světle a má určitě z čeho vybírat před zápasem se Severním Irskem. Na druhou stranu musím dopovědět, že v neděli nás bude určitě čekat daleko houževnatější a těžší soupeř, na to nesmíme zapomenout.